ABBA 40. narozeniny, no. No, ale to nehledáme. Největší hity, ale tak no, já to nehledáme. Ale já si to chci no, pustit, dobře, dej mi to. Ale teď hledáme něco jiného. Slečno, promiňte, můžu? Dobrý den. Já bych vás chtěla poprosit, totiž... Nech toho, prosím tě. My bychom chtěli s Kájou, tady s mým partnerem, poslouchat nějakou moderní muziku. Víte, něco, co poslouchají ty mladí dneska? Co posloucháte vy, bych tak řekl, že jo? To vám určitě není víc než 25. A, dobře, a jakou hudbu, čím dáváte přednost? Třeba hip-hopu, no, tak, no, taneční hudbě, no, alternativní? No, tak nějak, no, rock, no, alternativní rock, no, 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 všechno. No, no, ten hip-hop, to je jako podobný jako ten... No, ten rap. Jo, ten rap. Jakoby, dá se to tak říct, no, aha, trošku. No, tak taky něco takového, vy? Jo, no? Třeba klubová hudba, to vám něco říká? Tak jasně, klubová hudba, ne? To se hraje v klubech, že jo? V klubech, no. Takový drsnější rock, že jo? Akorát, že dneska už to prostě se hraje na těch letištích a tak, že aby to bylo pro víc... No, víte, pane, to, co máte na mysli, to úplně není ono. Ta klubová hudba se prostě hraje teda v klubech, v barech, na diskotékách, ale... Jako zůstala v klubech prostě, no tak dobře, no, tak to taky v rádiu, nebo na letištích, no, pospíšné, jo, no, to. Tak... To si možná pleteš něčinka, ale... No ale počkejte, když jste říkali, že znáte ten rap, tak takový gangsta rap, to by vám něco mohlo říkat. Gangsta rap, jako... to neznám tuhle kapelu, a to bude určitě dobrý, že jo? Vězeňská skupina. No to není kapela, ani skupina, to je hudební vlna, která se snaží jakoby přebít ten pop rap. Závažnějšími tématy, jako jsou to násilí a zločiny. To je závažný, no to. Vrsnější, no. Na tom teďka jako ujíždějí ty mladí hodně. Aha, tak já bych se zeptal asi takhle. Nějaký Beach Boys? No. Nebo Led Zeppelin? Jo, 15-20. Tak pojďte se mnou, já se podívám, jestli tam ještě něco máme. Je, Kájo, podívej se. Podívej se, Cher. No. Ta je pořád pěkná, pořád jí to sluší, kolik už je let. Pořád jiná, no. No. To si chceš koupit, no, to snad ne. Prosím tě, stačí ta fotka. No, písničky jsou stejný, ale fotka je po každý jiná, že jo? Mm-hmm. No, se podíváme dovnitř, tak uvidíme, jaká plastická chirurgie dělá pokrok, no. A ona je nejenom přešitá, ještě k tomu je zapečená. Iron Maiden, to jsem taky poslouchal. No jo, no jo, pěkný. Ale no, počkej, teď potřebujeme něco jiného. Promiňte, dobrý den. Prosím. Můžu vás poprosit. My hledáme desku Tři tenoři. Cože? No, Tři tenoři, přece ty nádherné skladby. No. Máte? Ano. A poradíte mi, kde... Prosím vás, a prodáváte k ním i špunty do uší? Prosím tě, přestaň. Prosím tě, teď jsou nesnesitelný. Jak nesnesitelný? To je přece nádherná hudba, jsou ano, to operní pěvci. Ano, jsou to druhořadý, prostě největší prostě songy profláknutý v opeře za posledních 500 let a na konci vždycky udělají prostě takový to... Nech toho, ty tomu vůbec nerozumíš. Tak Alexandrovci normálně. A ty nemáš vůbec žádný vkus. No za to ty ho máš až moc. Já tu teda mám. Promiňte. No pořádku. To pána zajímá, tak... Počkej. Tak schválně, jo? No. Já ti dám takovou otázku a jestli to teda uhodneš opravdu všechno, tak si tu desku nekoupím. Musíš uhodnout jména všech tří těch tenorů, jo? Jestli budeš všechny vědět, tak teda dobře. Tak samozřejmě, že je vím, že? Protože tři roky byly v televizi skoro každý den. Aha. No, tak začněme tak tím nejslavnějším, no, tak jo? Asi, no. No. A to byl? No, tak říkej. A to byl? No. No, ten tlustý Ital, Luciano Pavarotti. Jo. Dobře, no, tak to je teprve jeden, tak teďka řekni ty další. No? To je Španěl, ten je poloviční, že jo? No. A jmenuje se Placido Domingo. No a tu jsou pořád jenom dva, Kájo. Tak teďka zkus toho třetího. No jasně, a ten třetí, to je taky Španěl, ten je z nich nejhubenější, nejmladší. A jmenuje se... No. Já úplně no, nevíš, to je jasný. Jmenuje se Jose, ano, jmenuje se Jose... Jose? Jose Rando. No dobře, no tak. Tak jsi to teda uhodl. Nesnášíš, vy? No, no tak si zase vyhrál. Popravdě řečeno, pan prodavač mi trochu pomohl, no. Ale vyhrál jsi. Takže to nekoupím. Díky, naschle. Carreras Vypaka. Jenko, ne,
Ale na to se ho nemůžeš ale ptát. Ale proč bych se nezeptala? Protože to je blbost, bez tím vysněje. Kajo, mě... A víc je to ten samej. No a co? Počkej, já se chci zeptat, to je normální. Už jednou jsi měla ostudu stenorama. Ale to je legitimní tak... otázka, přestaň. Okay, ty jsi měl ostudu, ne já. No. Promiňte, můžu vás ještě vyrušit. Dobrý den. Ještě. Já bych potřebovala vědět, kde najdu Techno Jazz Mambo Rock album. Já se vám omlouvám. Ne, to je... Omlouváš, ty... No, protože to je v pořádku. To... Ale to je prostě směs stylů. No ještě, že. No, prosím vás, půjdete touhle s tou uličkou doprava, na konci té uličky zahnete doprava a tam najdete regály s Techno Jazz Mambo Rockem. Děkuji, jste moc laska. Děkuji. Řekl lásko má já stůňu, svoji píchu já jen hrám. Jeleno. Kvůli vám se vzdávám průnu, klenu. Cože? Co se stalo? Zpíváš strašně nahlas, nejsou tady lidi. Ježiš, pardon. A co? No tak se hrozně ta písnička líbí, no. Ale... Počkej, já si to ještě chci. No. Katedra. Řekl lásko má já stůňu, svoji píchu já jen hrám. I poslední metro, kvůli ještě jsem nebyl in a už jsem retro. Co jsi klenotu? Včera mě bylo málo, dneska je mi moc. Vím, včera mě bylo málo, dneska je mi moc. Každopádně jsem v blbým věku i ty na to mi zpívá proměněné snadky. Ty nevím teda. Já ne, taky nevím, Kájo. Je toho tady, tady totiž spousta, víš, no. To opravdu nevím, co bychom vybrali. Počkej, já někoho. No dej to. Můžu vás poprosit, pane? Dobrý den. Mohl byste nám poradit? My totiž hledáme čtveroročních období od Vivaldiho, ale tady je toho tolik. Poradíte nám třeba tu nejlepší verzi? No. Nejlepší verzi? No. No, to je těžký. No právě. To záleží na vkusu, že jo? Klasičtější verze, Česká filharmonie. Aha. Modernější pojetí. Hmm. Tady slyšíte nástroje z Vivaldiho doby. Originál. Aha, jakože na nástroje, když jsou 300 let starý. Jo, jako. Repasované, aha, aha, aha. No ale co si vybrat, no? Ještě něco máte? Tahle je 2 roky stará. A to je podle vás jako nejlepší, jo? Naprosto fantastické recenze. Osobně nejlepší kus. No tak děkujeme. Děkujeme. Děkujeme za doporučení. No, tak fajn, tak to si vezmem. Jasně, tohle tam dát. Pojď. Moment. Co pak? Moment. Pojď se na tu cenu. Ty jo. 959. No to je dost. Jsme blázně. Co tady, peníze za někoho, kdo už je dávno mrtvej? No, přesně. Hele. To nejlepší z Vivaldiho 229. A pozor, je to nahrávka z roku 1956, takže starožitnost. No to se vyplatí, ne? No je, ne. Díky, Kájo, podívej. Mají oceán. Oceán? Mm-hmm. To chceš koupit, jo? Nechci. Já mám totiž na ně takový krásný vzpomínky, víš? Nepovídej. No? No... S mým tehdejším přítelem, víš, jsme to poslouchali a jo, no, zažívali krásný romantický večer. No tak to chápu samozřejmě. No? Je a taky, podívej, mají tady Eltona Johna. To geje, ještě žije, tě, jo. Dělá krásnou muziku, má nádherný písničky. Jasně. Třeba tu, tehdy jsme poslouchali tu Sacrifice. No sacrifice. No sacrifice. To byla krásná romantická píseň. To je horší než tři tenoři. Ale přestaň. A Petr, můj tehdejší přítel, víš, že měl hrozně rád. No, to on tehdy měl taky určitě rád nějakého Pítra. Ty jsi hrozný. Můj Petr tehdy pouštěl toho Eltona a zapalovali jsme si svíčky, víš. Tak udělal svíčkovou. Prostě jsme měli krásný romantický chvíle. No. No. Tohle to je jinačí kafe. Co? Phil Collins. No a co jako? No, Phil Collins, no, jsme ho poslouchali v loni celou dovolenou. Jo, tak to si pamatuju, miláčku. Ten večer, jak se mě polil šaty červeným vínem, pak jsem si zlomila podpatek a nakonec nás poštípali komáři, že jsem druhý den nemohla ani málem stát z postele. No, tak to ne, miláčku. Já tomu rozumím, ano, jasně. Víš, co to znamená sacrifice? Oběť. Ví, prosím, já jsem oběť. Ty jsi oběť, to víš, že... Dobrý den.
Dobrý den, promiňte. Slečno, halo, promiňte. Co? Prosím vás, máte nějakou relaxační hudbu? Relaxační? Relaxační, no. Jo, to je tady. Jmenuje se to relaxace, je to techno-trash. Techno co? Techno-trash. Techno-trash? To je jako nějaká klidná, taková relaxační? Relax! Co? To je typický tohle. Rozumíš, když nikoho nepotřebuješ, tak máš furt někoho za zadkem, který se tě ptá, může vám pomoct, a teď, když potřebujeme, tady to není. Je tu někdo, prosím vás? Haló? Promiňte, prosím vás, nevíte, jestli tady mají CDčka toho slavného zpěváka, no, Bohuška Matuše? To asi není prodavač z Malá večer. Stojí tady před vámi. Jo, a jo, vidíte, já jsem si vůbec nevšimla. Děkuju. Ty vidíš, jak tady mají ochotný personál, ty nadáváš. Kdo? Bohuška Matuš. A proč jsi toho tak nešťastný, miláčku? Jo, ten zpěvá. No to je... Všim tě, běž za ním.